Lidé už ráno, to píska je bude brát díl, to nevadí. Dobře, dobře, a pojď, pojďeli, pojď napadej, napadej, pojď, Michale, teď ty, úraz, tak musíme zastavit. Pojď návrat, Puňářku, musíš pomoct. Ne, pojď, pojď, dobře. Miňáku, nezavírej mu to naprosto. Ještíš, Patryku, ještíš. Věď, Pavle, věď, nenapadaj tě. Miňáku, víc, já to, víc prostředka. Jo, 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 ne, dál. Hej, musíš tam zabíjet. Tady máš mrtí. Balón, maj balón, bylo růsta. Ještíš, jo, mimo pole. Ne, pojď rád, tak už rád je rozehrávej jenom. Tak. Valuňas! Skvěle, to je standard na tohle. A pojď napadej, napadej! Patryku, pojď! Patryk, za tebou hráči, za tebou! Buňas, kde seš? Jdu tam, buška, tak! Teď utočit si na to! Proč tam nejsi? Ty jako důležitý hráč, musíš podsilovat útoky v obranu. A proč tam nejsi? Pojďte hrát furt, jo? Pojď! Šlu, Blíjak, udělej! Dobře! Pláčelej! Víc! Pojď! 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 Hej, jste tam na jednou překu! Luňas, pod cukrou! A Božka! Luňas, podívej se! Pojď to! Pojď! Dělej, dělej znovu. Mám to!
si, ty když nebráníš, tak si teď tam na góly, když budu se spojit. A do strany, protože si nešel do nebrání. Jdu, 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 dobře, Michale! Pojď, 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 prosím! Dobře! Doleva! Pojď leva! Máťo, proč mě vystřelíme levou? Pojď, Jambi, otoče, kam jdeš? Pojď, napadej, napadej, Mati! Jambi, jsi sám ve vzdomáho pro sebe, nemusíš jít se státe. Pojď, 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 za tebou, jo, Eli, za tebou! Michale! Po, Maťo! Pojď! Pojď! Mati! Hej, proč mu nejdete pomoct tomu Matějovi? Hej, Patriku, proč mu nejdeš pomoct tomu Matějovi? Eli, taky tam vlíkni! Jo, on tam boje sám! Luky, pojď na Beka! Matěj, zkusí to pomoct. Jeden bek na druhý. Ale bylo to posoubili vlastně s Mákem. Pojďte, pojďte. Pojď, pojď to. Pojď, pojď to. Jo, pojď, jo! Hezký! Uri, nedávaj to tím na zpátek, vem si to dopředu. Že to dopředu. Takže si to rozmyslí, jestli chci hrát, protože já to chci hrát. Hrát, když to nejde. Tak. Hrát, když se hrát. Pojď. Takže to? Pojď, tak, ano, jdete střelnou do zádu. Pojď, a dej. Jo. Pojď za ním, pojď za ním, pojď za ním. Vypeš do, vypeš Jaro dopředu. A Luna se chce rozmyslí, jestli chce hrát nebo ne, jestli chce bojovat. Ukaž se, ukaž se. Dobře, dobře to organizuje Siki, skvěle. No to je dobře, že na sebe mluvíte. Pojď, pojď Patriku. Morý, pojď dolů. Víš na bytku. Pojď dolů. Ne, Luně se dolů. Budeš rád, nebo? A budeš bojovat. Já když uvidím, že budeš bez zájmu, tak tě snídám, jo? Promluvíme se na to, jo? Pojď, pojď! Jdu za tebou! Proti, paliku, proti! Potryš to! Jo, střídej obrana, útok! Ty zůstáváš, ale jako střídě! Pojď, prostředka, Jambi, kam jdeš? A pojď! Ukaž se, Eli, dovolna! Tam, tam! Pojď, pojď, Eli! Pojď, dělej, Jambi, ukaž se mu! Jeden gól! Ne, pojď! Pojď, Luky, Luky! Nevím, já to nestopuji. Jak tam? Vidu! Za tobou, Tome! To, Jambi! Zapadej! Zapadej! Tak! Zapadej! Pojď! Za tebou, Tomáši! Za tebou! Zapadej! Pojď! Máro, Tome! Dobře! Dobře! Pojď, Eli! Hezký! Pojď! Dobře, Eli! A koukej! Jambi, pojď! Jambi, pojď! Vít pod sebe! Tam je to těžký! To nevíš, jestli to projde nebo ne! No, kde to? Já si nezeptám, ne? Siky, budeš prostředem. Je to moje, pomožte mu někdo! Já se tam jenom vyšlím. Pojď, pojď, Jardo, pojď, dělej! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Hej, Pavliku, musím hrát sama! Jo, pojď, to doběhne! Pojď, jo, jo! Nemusí to letět, jde! Aleš! Hej, Aleš! Aleš! Nějakou zajišťu to! Nějakou! Pojď, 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 poj
Tak to si budeme hrát první.